Ahoj děvčata, dneska chci míchat tady ten Max Factor od mámy s chrudimi, které ještě tímto posílám pozdrav a furt si říkám, co s ní je, ale ona říkala, že se hrabe v zahradě nebo že nemá čas nebo něco, tak jenom je to takové zvláštní, že tady tak nepobývá, nekomentuje, jsme byli na ní velmi zvyklí. No, venku je zataženo. Za což jsem moc ráda. Drobně mrholí, za což jsem také ráda. Ale už jsem se ráno stihla pohrabošit zahrádce. Zasadila jsem jednu růži. Přesadila jsem kopretinu, která už má na květ. Jedna osoba. To vypadá blbě. Tak to asi nefunguje. Holečko. A naskočila druhá. Musíme počkat, protože jestli nenaskočí třetí, tak to evidentně nefunguje. No, takže jsem přesadila kupretinu, která má na květ. Což není asi úplně ideál, ale já jsem s ní jako uzavřela smlouvu, nebo respektive já jsem jí nařídila, že ať je úplně v pohodě, že všechno má, že bude na hezčím místě, ať jako vůbec nic se neděje, podívej se, máš tam spoustu jídla, papej si tady odtuď a až to, tak se zakořeníš víc, ukáž, já tě tady zašlapu a buď hezky šikulka. No tak, snad bude šikulka. No je úplně jenom venkovní kořínečky. Ještě jí zaleju něčím, vidím, že tady máme Art and Beauty, už tam naskačili 4 lidi, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zajímavý, že já vás tady vidím 6 a ukazuje to 4. Nevím, jestli ten Instagram už neumí ani počítat, nebo co vlastně. Jako ty dvě, který tam on nevidí, nebo nepočítá, tak jak to, že já je vidím. Nechápu. No jinak, děvčata, kočička je na tom prostě pořád stejně blbě. Dojde už si jako k jídlu, trošku něco pojí, už maličko jako večer něco snědla, teď maličko taky něco snědla, ale jinak jako pořád stejný. Prostě trošku něco se zobe, někam dojde, tak se chvíli jako kejve, pak si lehne a takhle leží a nic prostě jiného se neděje, tak vůbec nevím jako. Si říkám, jestli třeba, jako jestli neměla ten úžih moc dlouho, jestli se jí něco prostě jako nestalo, jestli není neurologicky jako v nepořádku. Jak má ten obličejček, jak se ho furt škrábe, tak to je mi divný, že si to neškrábe. Jo, protože si říkám, to je prostě divný, to je jako kdyby nic necítila, mám pocit, jestli jí nebolí hlava, jestli jí prostě jako netřiští hlavička. A dneska se trošku už jako škrábala, tak to jsem považovala za jako dobrý znamení, protože že jo, když byla fit, tak si tu hlavu rozdrbala do krve každých 5 minut, což samozřejmě bylo blbý a vadilo nám to, ale teď jako, co bych za to dala, kdyby si ji takhle jako zase doškrábala, protože bych to brala jako je to dobrý, že se si škrábe hlavu. Já si říkám, jestli jako cítí tu hlavičku. Jo, jestli prostě nemá opravdu. No, fakt jako se bojím, jestli třeba na tom sluníčku nebyla dlouho nebo něco. Že jo, já jsem celý pátek vlastně nebyla doma. Nebo že jo, to jsem byla zrovna na těch cestách. A když jsem přijela, tak už právě potom jsem jí viděla jako ležet jako placičku a ještě jsem říkala, končí to tady, tak ležíš srandovně jako placička. A furt tam ležela, jenomže právě jenom ležela na sluníčku a v pátek bylo to strašlivý vedro. Jenomže tak jako, že jo, tak tam leží normálně, tak já hned nemůžu jako, že jo, to hned prostě se nepozná, no, že jako třeba tam ležela, jako že už byla usmažená a nemohla ani jako odejít nebo něco, jo. Protože já vlastně loni, když jsem měla nad tou postelí, jak mám u bazénu, tak já jsem si tam ušila vlastně ty nebesa a to bylo z takového plastu. A já jsem normálně se fakt pod tím jako uvařila, já jsem se úplně jakhle potácela. A
asi dvakrát se mi to stalo, myslela jsem si, že to je z vedra, pak jsem si stěla, že to dělá asi ten plast, že to prostě úplně mě pod tím jako uvaří. Tak jsem úplně vyděšená, jako, co s tou kačulínkou budeme dělat. Protože si takhle v pátek ležela, tyjo, na tom sluníčku a nějak se uvařila, tak to jí může samozřejmě jako poškodit i orgány a tak, to právě jako Josky to naštudoval, no tak vůbec nevím, ale... Dobré ráno, akorát vylezu od zubařky a živé vysílání. To je veselé ráno u zubařky. Pokud jste tam teda nebyla jako na nějakém zkrášlovacím procesu, což bych u vás už za tu chvilku, co vás znám, odhadla, že to byl nějaký zkrášlovací proces. No, takže prostě jako s kačenkou je to nějaký průser. Jako, no, malinko pozitivní je, že aspoň trošičku něco sežere, ale já nevím, mám pocit, že prostě fakt má něco s, jako s mozkem, nebo neurologicky, nebo já nevím. Taková naše paní sestřička. Oh, nevím, dneska jsem to říkala, dneska prostě musí tam Jošík jet znova a chce, aby udělali krev, i přestože, že jo, doktor třeba říkal, že před 14 dní mají dělali krev, že jako, prostě nechce, aby udělali krev, chce, aby udělali nějaký neurologický vyšetření, nevím, jak se u kočky dělá neurologický vyšetření, nicméně, jako, bych ráda viděla, jestli prostě tak je na tom neurologicky a Nevím, prostě něco. Už je to 5 dní, to je strašně dlouho. Musím to asi naštudovat. Kdybyste měl někdo nějakou zkušenost, nebo se tak mě prosím vás poraďte. Páje jsem včera psala SMS-ku, ani jsem se nedostala, nedobrala žádné odpovědi. Je to celý pičo, keď. Asi budu mít depresi. Si tak naplánuju. Zuby si bělím doma, byla jsem na výměnu plomby. Jo, si bělíte zuby doma, já se nebělím. Já je nechávám bejt. Na co si je budu bělit? Když je mám křivý, kdyby byly bílý, tak ho ještě z dálky víc vidět. Ještě přitahnu, by přitahovali víc pozornosti, tak já je radši nechávám přirozenou. Já jim nechávám přirozenou krásu. Fulozovka. A to je teda, děvčata, krásy, jo. Teda, když se na někoho zakřením, tak chudák půl roku nevyleze z baráku, jako hrůzou. Hrůzou, že tu krásu vidí znova. Juchacha. Ach, jo. Uděláme si... Jo, to jsem vám chtěla říct, jo. Tak včera jsem došla k úplně jako nezvratnému závěru, že mě prostě nebaví ten bazárek. Mě to nebaví takhle prodávat. A pak jsem si uvědomila, že minule jsem dělala normálně živko a v tom živku jsem to všechno všelijak přehrabávala a ukazovala jsem vám to a tak. A to mě jako bavilo. A stejně se to jako prodalo a to mě bavilo, ale nebaví mě prostě to
jako dělat, víte co, jako prostě, že to vždycky jako natočím, tak dneska tady mám naprvé tyhle džíny a tak, tak to mě nebaví úplně masivně. A už jsem si říkala, že se na to vybodnu, že to všechno nahážu prostě pro ty ženský v tom azyláku. I když teď nevím, když už na mě ani pája nereaguje, jestli vůbec ještě do nějakého azyláku pojedeme. No, když už se nedočkám odpovědi ani na takovou, jako když volám o pomoc, no tak to už asi se na to vyplyneme. Na azylák taky. Asi už možná nepojedu ani do azyláku. Kdo ví? Kdo ví, co bude se mnou? Jo, moje vždycky přátelství na dobu určitou se nikdy neví, jak dlouho potrvá. No, ale děvčata, dneska mám zase nějakou ukňučenou náladu. Neměla jsem si, asi jsem nějaká tichá, nebo já nevím, ještě zase asi jak prší, tak ono to je, že jo, víte, ono prší, tak to prostě jako všichni odpadnou do spacího režimu. Všichni, nevím jako kdo teda všichni, ale já určitě. Tak, teď mě spadla výborně. Tuška na oči. Samozřejmě, jako když něco upadne nebo spadne, tak to spadne podle Murphyho zákonu. To znamená, že je to nevyndatelný, nebo to spadne prostě za 200 tunovou skříň a podobně. No. Pája píše, je, promiň, já včera byla ještě do 10 v práci, pak jsem odpadla, pak jsem si strhla záda, když jsem přemysťovala jeden šuter. Aha, do 10 v práci? Ty máš nějakou práci? Jakože jsi dělala na našem webu, nebo co? Do 10, jo. Tak to už je, bude brzo hotové, to je dobře. Do 10 jako do večera, jo. No, tak se mi to líbí, tak to má vypadat. Oj. Jo, taky mám asi nějaký stržený záda, jako Jošík. No, ten je nemá stržený, ten už je má úplně jako. Tak netahej velký šutry, prosím tě. To víš, no. Máš, většině ležíš na mobilu, většině čumíš na hodinky. To a tak si říkám, tak moje SMSka, nic, žádná reakce, no tak to se těžko pak vysvětluje, no. Mně se to těžko jako vysvětluje, že tak nic, no. Jakože, kdyby zbá někdo, kdo ten mobil nemá na ruce, tak si řeknu, no jo, no tak asi nekouká na SMSku, ale... No tak to už budeme mít hotovej web, když pracuješ do 10 do večera, to je hezké. To je hezké, to je mentalita podnikatelská. Teď jsem se nějak ustálila, děvčata, tady na tom make-upu, protože já nevím, no. Nebojte, zase začneme dělat nějaký šílenosti, nebojte se, uklidněte se. Však začneme, no, na to máme jako zimní měsíce, ty jsou na to takový lepší, bych řekla. Někdo starý, jo, dobrý den, Cindy a spol. Co manžela, bolavá noha, je to lepší. Zlato, teď se nemůže vůbec hejbat jako od zad, takže je možný, že ta noha je lepší. Protože těma bolestma, co má jako záda, tak asi už možná necítí tu nohu. Takhle. Dám si děvčata tadyhle od mámy naší, s chrudimi. Ne od mojí, jo, kdybyste tam byl někdo novej, tak prosím, od mámy s chrudimi, jo. To není moje. Moje mumu. Dám si tenhle ten štěteček. Ježišmarja, holky, zítra mám masáž, proba, připomeňte mi to, nebo já jsem normálně schopná to zapomenout. A ta paní by mě fakt asi zase nezavolala. Ne, sorry.
To já prostě některé věci asi nikdy nepochopím, ale asi prostě se tím nebudu zabývat. Když někdo nechce z klienta, nebo to, tak já to chápu na jednu stranu, že když jako nechci klienty, tak taky jim nevolám. No. Tady mám tolik krásných takových tělových hrtěnek. Tohle k ním ovšem nepatří. Pan Nejo se nějak chudák rozpadá, chudák. No. Zdravím si, měla jste včera pravdu, mám covid. Ježišmarja, takže to ještě existuje, jo. Margito, kde jste k tomu přišla? Kde jste k tomu pro boha přišla, ženská? Holky, prostě to uděláme tak, že vyplácáme teďko, usadíme se na jednom nějakým make-upu a vyplácám tady tyhle tuštičky. To bude jako teďko nová challenge. A teďko půjdeme hrabat do té šatny. Jestli venku prší, tak prostě budeme hrabat v šatně. Já budu všechno možné, co chci prodávat, takhle furt ukazovat v těch živkách. Vy si to koupíte, já se toho zbavím a pak už nic kupovat nebudu. Udělám si takhle ty proužky. Lubičko, no jak se máte, děvče moje? Pro boha, děvča tam, taková návštěva, je tady Lubička. Lubička má lubila a teď už má nelubí. Tak. Lubičko. Lubička byla, děvčata, mnoho let jediná, která se na mě dívala a která komentovala. A teď se objevuje sporadicky a říká, že teď už ji nepotřebuju. Ale ona jak ty, jako neví, že já ji pořád potřebuju. Jak mi někdo vleze do srdce, tak už tam většinou zůstane. Někdo píše dlouhý, Margit, typu, že mi to donesla máma ze Slovenska, brácha měl covid, ale nevím, jestli byli v kontaktu. To mi nikdo radši už neřekne, aby mě nenasrali. Lúbím vás, ale nestíhám. No co pořád děláte, Lubičko? Tak aspoň trošku napište, co furt tak děláte, že nestíháte. Tak to je dobře. Na jednu stranu asi je to dobře, ne? Když nestíháte, tak jako je všechno v pořádku, bych řekla. Co ten manžel, už se to vyřešilo tam? Už jste v pohodě, co ta vaše krásná dcera? Když jste vidíte, děvčata, Lubička, jakou má dceru, tak normálně zapláčete, jo. Nejhorší už mám za sebou horečky a tak teď už jenom peru prádlo. Jaký prádlo? Jo, jakože jste se potila, jo. Ty holky, normálně, já vám něco řeknu, jo. Ten covid vlastně je tady od mých 50, jo. A teď ne, my si... Ne, ten... Já je mám v březnu narození. Tak ne ten Silvestr předtím, ale ten ještě předtím, jo. A to my jsme podle mě byli někde v Japonsku, nebo možná na Bali, nebo někde. A Yoshi, podle mě, to, co měl, byl covid. Protože to prostě si neumíte představit. On měl 40, ale jako prostě nic na to nezabíral. Kašel, on měl takovej kašel, že normálně jsme fakt si mysleli, že vykašle plíce. Žádný lék na to nezabíral, nic na to nezabíral. Hrozný. On si normálně, já jsem ho, to jsem vám už jednou popisovala, já jsem mu převlíkala postel jako já nevím kolikrát, 5x denně. A pak už jsem to prostě nezvládala prát, tak jsem to dávala jenom sušit do sušičky, mu pyžamo třeba. Jo. Aby prostě jenom jsem mu ho nechala usušit v sušičce a zase jsem ho oblíkla, že to nemělo ani cenu už prát. V životě nic prostě takovýho neměl, nezažil. Doktor nevěděl, co s ním, nikdo nevěděl prostě. Šílený. Ale ten kašel, jo, to bylo hrozně, on vůbec nemohl dejchat. Hrůza. A podle mě to byl už tenkrát covid, jako jo. A já si nepamatuju, kde my jsme to byli, nebo jak to, jako to, jestli jsme byli, já mám pocit, že jsme někde letěli, a nebo co. A na Silvestra to začalo.
No to je zblbost na Silvestra. To jsme neletěli nikdy jako na Silvestra. Ale na Silvestra si pamatuju, že jsme ráno na Silvestra byli tady v Týnci. Byli strašně nepříjemný, prostě jako sestra úplně zdravotní, že jako byste ani nevěřili, že vůbec zdravotní sestra se může takhle chovat, jo. A fakt to bylo strašidelný. Pracujem po prydouchodku a vy teraz vysíláte o Vlavias a Kopretý. Myslím na vás každý den, keď používám černou tašku. Jo, výbora máte, to je hezký, no jo. Vlastně, Rika s vámi posílala, že? Ne, to ji používáte každý den, to nakupujete hodně. Tak jdeme ven, děvčata. Mám všechno, mám. No, potřeba bych jako umýt vlasy, no. A tenhle týden nemám domluveno. Musím si tady najít někde někoho, kdo mě umyje vlasy tady někde. Dašla jsem, děvčata, další jako paní na masáž. A paní jako dělá nějakou masáž jako z reiki, jo. Ale já jsem dvojnásobný mistr reiki, jednou v Japonsku, jednou v Indii. A nechci, aby mě někdo cizí dělal reiki, někdo, kdo to ani neumí vyslovit a pravděpodobně jede nějakou takovou tu českou reiki, je univerzální vesmírná energie a tak. To jako to nemyslím jako urážku nebo tak a nic, jo. Ale prostě já na sebe jako v tomto ohledu fakt jako nenechám sahnout skoro nikoho. To už musí být. A tak jsme se jako horko těžko dohadovali, jo, že chci prostě jenom jako masáž a nic jinýho. Tak uvidím, vyzkouším to příští týden a uvidím. A tenhle týden jdu na tu masáž tady k té mojí paní, jak chodím pořád. Přesně, Cindy, léky nezabírej ani na horečku, ani na bolesti, hnus. Od rána se mi chtělo blej, tak jsem toho dělala do záchodu a už jsem vám krásný. No, ježmarja, se vám chce blej, tak to vyblejte co nejrychleji, to je úleva vždycky, ježišmarja. To mají některý lidi, jako Joši tvrdí, že neumí blejt, jo. Já nevím, jak by jako neuměl blejt, pak je kůň. A jediné, co mi, myslím, pomohlo, je Vincentka. No, tak jo, ale tak to vás musí, to vás bolí v krku teda? Tak to máte ten Omikron. Ten u toho snabolí v krku. U covidu normálně se třece kašlalo a tak, a u Omikronu snabolalo v krku. No, vidíte si, já jsem si myslela, že už to jako nějak skoro jako nemáme. Včera jsem si, děvčata, jen tak na rychlovku udělala další naušnice. Prostě večer, když jsem třeba taková nějaká, to, já nevím, z čeho jsem. Já jsem včera byla tady u té sousedky, u té Ály. A protože ona, pojď na kafe, říkám, tak jo. Protože jsem tam nebyla asi, já nevím, jsem 3 týdny. A ona říká, dneska jsem úplně hotová, vůbec mi nechce nic dělat. Tak no a podobně. Já si myslím, že to je tím jako počasím. Jak je třeba jako vedro, pak se udělá to dusno, co nás tak jako úplně jako přidusí. A proč se vlastně dusno říká dusno? Ono asi je takový dusivý, že? Tak, v krku vystřelovací bolest hlavy, kašel a mdloby točáky hlavy, jako když je člověk opilej. No to jsem se zbudila tenkrát já, jako že jsem měla pocit, že jsem jako opila. A druhý den vlastně mi nic nebylo, jak jsem měla k páje a za 2 dny to měla pája, to samý úplně, nechala se otestovat a měla ho tam. Takže já si myslím, že jsem ho taky měla. No. A, tak Margito, já vám to teďko pořeším, jo? Jak se to jmenuje? Ta Margita Figuli, jo? Teď už vám bude líp. Krásný den, Petruško, my končíme akorát, zlato. Jste přišla trošku po boji. Akorát hážu bílej ručník. To je šílený. Včera jsem viděla vaše ruce, nebo dneska ráno. Normálně jsem je nikdy neviděla tady tu část rukou. Já říkám, ty vole, jak Madonna. To je takový, holky, prostě jenom jako takovýhle sval. Teď tam takhle takový ty žíly jako naběhly, jak mají ty kulturisti. Já úplně říkám, ty vole, jako. Nemáte začmargy, kdybyste děvčata potřebovali, tak já nebojte. Já vás zvládnu i hodně najednou. Šoupnu tam i kačku naší. Jdeme do šatny. Jdeme kecat do šatny. Pojďte.
Dneska si budeme povídat celý den. O co? Já vezla manžela do nemocnice. Co tam měl dělat? Vystřílet to tam? Předpokládám, že mu nic není, pro boha. Nebo snad ne. To tam je asi srovnat ze zemí nebo něco podobného, ne? Cindy má dneska černý humor. Tak děvčata, zavírám a za chvilku, připravte se, jo, za chvilku jenom si něco na sebe navlíknu a budeme pokračovat v šatně, jo. Já si když tak trochu poklidím a vytáhneme si tam nějaký ty věci. Jo, tak zatím čau.